co nám tady babička vaří hezkýho. Babička, babička. Babička nebože. A příští týden, až se vrátíme, tak ti udělám palačinky, ano? Jo. No. Ale až příští týden. To snad uděláš, babičko, na horách palačinky. No a ty máš jako nějaký mouky sebou nebo něco? A marmeládu? Ne, čokoláda. Tak co, už jsi zbalený? Tak takhle vypadají děti, když se vrátí z hor. Z lyží. Tady se vaří, dělají se palačinky. Do hajzlíku, ale... To se neříká do kamery. Není vidět červené světlo. Tady někdo leží. Tady jsou někde nohy. Jako jsou v tom, jo? Ne. Celý den nic nedělá, jenom pije džusy, dobrý den. Nic nedělám, tak jo, jste si mě nahora. Já jsem teda oblečení, že? Ano, beru detail, ano, šuje. Já? Sexy. Good. Johnny Depp, to tam jsou, ne? No tak já jsem neviděl. Jak se to jmenuje? Poslední minuta, končíme no. CDčko. Musí pořádně se trůd zadkem, otočky. Jak se jmenuje ten tát? Ty to máš dobrý zátiší. A co dál? To si nalil a co dál? Se jako bojíte, jako, jo, prostě. To je rozumět. Nakonec já jsem vypadám jako já ten norek tady. Že? No dobře, já mám nejmenší, no a to přežiju. Tak hula, kontakt. Já si vás, já to lupuju, já si vás jenom otočím jak ostatně. No, jak my. Jak vy? Potřebuji na záchod. To hned to ti pomůže, nebo to tě prože. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Do ruky. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Ahoj. No. Na zdraví. Na nervíky vy. No tak to bych musel vypěchla. Tvoje. To bylo hrozný tam. Do obleku. To byste přišli o naše extempo, nevi? Tak prosím, dámo. A když se vykoupeš, co nemůžeš, neumíš, nebo co jde? Neumím to namazat. Ale umíš, no. Můžeš to jít s rukama nebo příborem? S rukama. Leo, a jaká je palačinka? Dobrá. A co tady ta druhá palačinka, komu patří? Čí je ta druhá palačinka? Moje. To mě nezajímá, nebo co? Jdeš na ní? Tak pojď, nebo ti někdo sní, pojď už. Tak před pikrou, za pikrou. Tak, nebudu hrát. No ve dveřích ten... A, našla jsem je. Já jsem je viděla. Když odevřeš dveře, tak je tam ten čudlík v tom zámku. Paží, pokud na hoštici, to je fakt dobrá. A vy nešli sami odevřít tahle. Kdyby si měli koupit domů. To natočte, proč mě tohle nikdo neviděl ještě. Ne. To umí jenom Polrajch a já. Tak tohle je náš Polrajch. Výborně. Okay, mi Zdendo, můžeš mi tykat. Tak máme tady Zdendu. Ty pekáš. Tak je, schovej, jo. Ale někam důležitě, jo. Potřebuješ. Pozáhní. Nečekáte na mě tady nikdo. A můžeš si brát cejra. No tak se. No. Babička si může brát cejra. Sladká, ne? To je důležité. Kde může? Takže to jsou zase jiný než dnes. Mm-hmm. No. No, ale tak je to dobrý k tomu, k těm pánkům. Mm-hmm. To narušuje. No? Tak je to takový. Mandola. K tomu, k těm jejich já se může pít. Ta mrcha jedna. Nic. Byla v kole.
20 leonka, 20 leonka. Já je schovám. Ty koukneš te pupsnout. Pupsnout tady. Pupsnout, prdnout, viď asi to je. Pupsnout. A on upadne, počkej, když ho bokneš do nosa, tak on upad. Víš, jak se drží nos? Udělej tohle. Ne, udělej tohle. Udělej tohle. Já jsem můj Lenka Fischerová. Ale můžu jít do... Kde bydlíš? Já bydlím v Libáni, ulice číslo 102. Můžeš i tadyhle odle pupsnout. Tady je puslík. Just like a willow, we would cry an ocean if we lost true love and sweet devotion. Your lips excite me, let your arms invite me, for who knows when we'll meet again. Be mine.
it's now or never, my love won't wait. It's now or never, my love won't wait. It's now or never, my love won't wait. It's now. You want to be loved by anyone. It's not unusual to have fun with anyone. But when I see you hanging about with anyone, it's not unusual to see me cry. I wanna die. It's not unusual to go out at any time. But when I see you out, it's such a crime. If you should ever wanna be loved by anyone, it's not unusual. It happens every day. No matter what you say, you find it happens all the time. Love will never do what you want to do. To be mad with anyone. It's not unusual to be sad with anyone. But if I ever find that you've changed at any time, it's not unusual to find that I'm in love with you. Nejrychlejším lyžařem byla Leonka. Gratulace, musíme jít. Gratulace. Příští rok. A za nejmenší lyžařku s nejmenší výdrží. Příští rok to bude lepší, jasný? Jasně. No. Tati, ty jsi nejlepší. Podívej se, jaký to bude příští rok, jak to s Leonkou. Nächste Bedarfshalt. Next requested stop. Erlach in Zillertal. Ausstieg in Fahrtrichtung rechts.